Nákup a výkup fyzického zlata či stříbra není tak prostý, jak se může na první pohled zdát. V obou případech je třeba sledovat několik klíčových faktorů, které hrají podstatnou roli v tom, zda má investice byla výhodná či nikoliv. Vzhledem k vysokému počtu obchodníků na trhu je proces nákupu a výkupu o to složitější a proto se v tomto videu zaměříme na tuto problematiku. Následně po zhlédnutí tohoto videa už budete realizovat svá investiční rozhodnutí na základě těch správných informací. Vítejte na našem kanále. Dnešní téma je nákup, prodej investičního zlata a stříbra. Pokud vás zajímají aktuality z dnešní ekonomiky a vše o drahých kovech, zvažte odběr našeho kanálu. Pravidelně publikujeme videa na tato témata a vaše podpora nám pomáhá produkovat další edukativní videa. Výběr fyzického zlatého či stříbrného slitku vyžaduje i výběr konkrétního obchodníka. V této fázi už ale mnoho investorů dělá první chybu a rozhodují se pouze na základě porovnání prodejní ceny investičních kovů s ostatními obchodníky. V této fázi je stejně tak důležité, ne-li důležitější, sledovat i výkupní ceny a porovnat tak celkovou nabídku. Mnohdy nejnižší prodejní cena znamená nejenom nejnižší výkupní cenu, ale i další komplikace při zpětném výkupu. Nicméně pojďme se na všechny klíčové faktory podívat postupně. Spread, neboli rozdíl mezi prodejní a výkupní cenou, je právě jeden z klíčových faktorů, který by měl investor zohlednit při investici do zlata či stříbra. Jak již bylo zmíněno, dnes je na trhu mnoho obchodníků a to znamená, že různí obchodníci pracují s různým spreadem u jednotlivých gramáží. Obvykle se na trhu spread může pohybovat od 8% až po neuvěřitelných 40% podle jednotlivých gramáží a obchodníků. Abych to zjednodušil, pokud byste v jeden okamžik nakoupili zlatý slitek a hned ho prodali, tak spread představuje ztrátu na vaši investici. Proto je důležité, aby byl spread u daného obchodníka co nejnižší. Prodejní a výkupní ceny jednotlivých gramáží by měly být dostupné a jasně přehledné na webu každého obchodníka s investičními kovy, včetně dalších podmínek týkajících se výkupu. Důležitým parametrem je také rychlost a celkový komfort zpětného výkupu. Dobrým standardem je zaslání peněžních prostředků na účet zákazníka do 24 hodin od potvrzení zpětného výkupu. To ovšem v praxi zdaleka neplatí pro všechny obchodníky. Není mnohdy výjimkou i 14denní nebo delší lhůta pro zaslání finančních prostředků. Pokud by vás zajímalo, jak funguje spread, spotové ceny a prémium při nákupu a výkupu fyzického investičního zlata, zpracovali jsme video, kde jdeme více do hloubky této problematiky. Stačí se prokliknout v pravém horním rohu. Další klíčový faktor, který by měl každý investor sledovat, je garance výkupu. Řada obchodníků na svém webu prezentuje garanci zpětného výkupu, ale skutečnost je diametrálně jiná. Právě ve smlouvě, ale daleko častěji ve všeobecných obchodních podmínkách, se můžeme dočít, že obchodník garantuje zpětný výkup, ale různou formou definuje různé výjimky, kdy tomu tak není, například při tzv. Mimořádných situacích na trhu. Podobně frázováno, jako je tomu v tomto výňatku. V případě rozhodnutí zákazníka prodat po dodání naspořené zlato garantuje poskytovatel jeho zpětný odkup za aktuální výkupní cenu. Poskytovatel si vyhrazuje právo v odůvodněných tržních situacích zpětný výkup odmítnout. Dalším příkladem může být obchodníkem deklarovaná garance zpětného výkupu, uvedená nikoli ve smlouvě, ale ve všeobecných obchodních podmínkách, které ale lze jednostranně ze strany obchodníka kdykoliv změnit pouhým vystavením nových obchodních podmínek na webu. Taková garance má pro zákazníka fakticky nulový význam. Jednoduše řečeno, obchodník zlatý kov vykoupí pouze v případě, že má zájem. Podobnou formulaci můžeme pozorovat třeba v podmínkách výkupu u jednoho nejmenovaného významného obchodníka. Produkty s tímto označením vykupujeme, ale vyhrazujeme si tímto právo určit, jestli výkup provedeme či nikoliv. Ve většině případů i tyto produkty vykupujeme, ale z důvodu nižší likvidity si nárok na výkup tohoto zboží tímto upravujeme. Toto označení znamená, že produkt vykupujeme, pokud máme zájem. Není tedy nic horšího, než se stát obětí nepříznivých obchodních podmínek a nemít tak možnost prodat svoji investici obchodníkovi, od kterého jsem zlato či stříbro původně zakoupil. V horším případě nemít jinou možnost, než prodat výrozně pod tržní cenou kovu. Doporučujeme tedy důkladně pročíst obchodní podmínky ve smlouvě, obzvlášť sekci podmínky výkupu, kde by měl být výkup garantován bez ohledu na tržní situaci. Z osobní zkušenosti víme, že se již mnoho investorů tímto způsobem spálilo a právě proto jsme se rozhodli jít na trh s transparentní proklientskou politikou a vizí. Na našem e-shopu každý návštěvník zcela transparentně zjistí prodejní i výkupní ceny, které garantujeme v kupní smlouvě i ve všeobecných obchodních podmínkách. Současně je na našem e-shopu umístěna vždy aktuální smluvní dokumentace, to je kupní smlouva a všeobecné obchodní podmínky. Pokud jste také zažili podobně nepříjemný zážitek při výkupu zlata či stříbra, budeme rádi, když se s námi o takovou zkušenost podělíte v komentářích. Často je také nešťastné sledovat investory, kteří nakupují investiční slitky na aukčních portálech výrazně pod tržní cenou a s pochybným původem. V takovém případě se velmi často jedná o bezcenný padělek.
Samozřejmě existují další důležité faktory, které hrají roli při výběru obchodníka, jako je možnost uskladnění, možnost spoření, rafinérie, od kterých zlato odebírají, bezpečnostní prvky, které brání padělání zlata. Nicméně spread a garance výkupu jsou dva klíčové faktory, které je potřeba sledovat. Pokud vás zajímá, jaký je rozdíl mezi jednotlivými značkami zlatých slitků, tak jsme natočili video, kde jdeme do hloubky této problematiky, stačí kliknout do pravého horního rohu. Jinak toto byly zlaté novinky na téma nákup, prodej investičního zlata a stříbra. Pokud se vám video líbilo, zvažte odběr našeho kanálu a klikněte na zvoneček. Pravidelně publikujeme videa na témata z oblasti investic a světové ekonomiky. Tak by byla škoda některá promeškat. Děkujeme za vaši pozornost a přejeme mnoho investičních úspěchů. Příště naslyšenou.